Toto je pětice organizátorů stojících za plzeňským barcampem. Jiří Kolařík zbožňuje detaily, je poselý organizací a efektivitou. Používá GTD, vyznává svobodu v práci a je velkým fandou Apple. Působí Social Bakers na pozici Product Ownera. O své znalosti a dovednosti se dělí a předává je dál. Je pro Griakou špatnost. Silná auta i rychlá jízda mu rozhodně nejsou cizí. Miluje cestování a potkávání nových lidí. Rád si také pochutná na dobrém jídle. Ve volném čase organizuje plzeňský barcamp. Prostě dělá věci, které jsou za ním vidět. Kolda posouvá své hranice a možnosti dál. Denisa Wagnerová se řídí motem, že ty nejlepší věci jsou zadarmo. Její osobní vizí je posílat věci dál. Ráda potkává lidi, domlouvá věci a zajišťuje nemožný. Má ráda Oubek, Apple, růžovou barvu, Brouka, Mimoně a učí se říkat ne. Spolupracuje s lidmi, od kterých chce to nejlepší, ale počítá s nejhorším. Připravuje tematické party, plesy, vede vlastní workshopy a organizuje barcampové konference. Andy se ráda směje a má spoustu bláznivých nápadů, které ale obvykle dokáže i realizovat. Petr Lanzmann zasvětil pracovní život firmě Social Bakers. Nyní zastává pozici produktového manažera. Své kroky pečlivě promýšlí, má smysl pro řád a systém. Petr získal široké znalosti online prostředí i technologií. Svoji vytrvalost prokazuje nejen v pracovním životě. Miluje běh, je velmi aktivní a rád překonává své hranice. Není žádným překvapením, že si střihne nějaký překážkový závod nebo skočí bungee jumping. Rád soupeří a závodí. Petr si jde za svým cílem. Kuba Bouček pracuje v Social Bakers na pozici IT support. Zaměřuje se na bezpečnost, má rád Google, Amazon a rozhodně k tomu má co říct. Kuba se také podílí na přípravách plzeňského barcampu, má na starosti jeho web, technické zázemí a vůbec zodpovídá za veškerou techniku kolem. Ve volném čase se potuluje po českých luzích a hájích. Jde si sem tam někam zablbnout a rád jezdí stanovat s přáteli. Kuba přesto nikdy neodmítne příležitost prozkoumat nové technologie. Kuba také školí v rámci plzeňského GBG firmy, aby věděli, jak lépe používat technologie Google. Veronika Gréková realizuje digitální kampaně pro české i nadnárodní společnosti. Komunikace, texty i sociální sítě, to je jí. Právě komunikativnost a empatie uplatňuje každý den jako social media konzultant. Jakmile se Verča Renčo pustí naplno, je velmi těžké ji zastavit. Když potřebuje vypnout, dojde i na adrenalin. Díky běžeckému nadšení svého snoubence statečně absolvuje běžecké závody. Ve svém volném čase vyrazí na výlet do přírody a to nejen po Čechách. S batohem procestovala například také Srí Lanku anebo Malajzii. Verča ráda motivuje ostatní lidi,